To je něco. Byla jsem venčit pejska. A co nevidím tady ještě, to už vypadá opravdu na jaro. Jak svítí sluníčko, tak se to tady vylejzají. Je tohle možný? No, to je něco, to se mi moc líbí. No, je tohle možný? Jo, to je něco. A není ani plakej. No, to je krásný. To je fakt krásný.